Ahoj Barbie. Ahoj Magdo, jak se máš? Jo, já se mám dneska dobře. Také jsem si šla k tobě koupit nějaké nové boty. A který se ti líbí, Barbie? No já ještě právě nevím, které. Nemohu se nějak rozhodnout, máš jich nějak hodně tady. S tím já ti neporadím, Barbie, ale určitě se porozhlídni a podívej se. A hlavně se je i vyzkoušej. Tak já nevím, co červené, nebo zelené? Já nevím, Barbie. Je jich tady opravdu hodně, musíš si vybrat opravdu sama. A jak se má vůbec Chasey? Jo, Chasey se má skvěle. No, děkuju za optání. A nezlobí tě? Ne. A co Ken? No, Ken je taky hodný. Ten mě právě poslal, abych si šla koupit něco hezkého na sebe. No, vidíš, ten je hodný. To je fakt zlatíčko, ten Ken. No, Barbie, a co ty fialové? Já nevím, Magdi. Já už fakt nevím, které bych si mohla vybrat. Ale mám modré, tak nějaké tmavší možná. Co třeba, já nevím, no zelený, ty už jedny doma mám zelený. To je těžký, Magdi, co? Víš, že bych si nejraději vzala všechny? No tak i to je možné, Barbie, to taky můžeš, proč bys nemohla? Ale asi bych pak neměla co prodávat. No to byla sranda, ale fakt se mi líbí všechny. A asi si vyberu... Víš co, já si vyzkouším tyhle černé. Jo, ty černé, ty se hodí ke všemu a myslím si, že budou takové jiné, výjimečné. Víš co, Barbie, vyzkoušej si je, ano, uvidíš, jak ti budou a hlavně, ať ti jsou pohodlné. A k jakým šatům je vůbec chceš? No to taky právě ještě nevím. No a nemají se Barbie první koupit šaty a pak teprve boty? No, to je také pravda. To jsem o tom opravdu tolik nepřemýšlela, ale vždycky to tak dělám, ale zase jsem si říkala, že když jdu okolo, že tě první navštívím. No, Barbie, to nevím teda, jestli jsi udělala správný krok, ale jak říkáš, černé se hodí ke všemu, takže asi neutrální barva bude nejlepší barva. Já nevím, já si je vyzkouším a uvidíme. Abych zase neprohloupila, ale Barbie, tak víš, že je vždycky můžeš tady vždycky vyměnit. No já vím, právě proto jsem tady, abych si vybrala první boty. Zkusím to prostě jinak. No, fakt voříšek. Takže první je lepší si vybrat šaty a podle barev těch šatů si vybrat boty. No, je to logické, že? No, ale jako vybrat si šaty taky není úplně jednoduché, protože jich je taky strašně moc. No, ale boty ti sluší, Barbie, jsou opravdu skvělý a hodí se ti opravdu ke každé barvě. No jo, a teď si budu moct vybrat opravdu jakékoliv šaty, které mi prostě padnou hned do oka. To je úplně geniální, viď? No, Barbie, to si fakt vymyslela úplně skvěle. Je to geniální nápad. Jo, hele, no, já si myslím, že super. No, víš co, já si je vezmu, určitě si je koupím, protože fakt využiju a jsou fakt sakra pohodlný. Jo, tak jo, no vidíš, já jsem si je ani neskoušela. No, tak si příště musíš vyzkoušet všechno, co ti padne hned do oka. A boxík, no, ten je krásný, ten si taky vezmu. Děkuju, jsi moc hodná, že jsi mi takhle pomohla a poradila. Nemáš vůbec za co. Barbie, a ty jsi říkala, že si ještě jdeš koupit šaty? Jo, a ještě bych si chtěla koupit nějakou korunku, víš, abych opravdu se cítila jako královna a krásná. No, a nechceš se podívat, tady máme vedle ještě salon. Máme tam koruny, máme tam vše možné. No, i tašky. No, tak víš co, tak jo, já se tam za chvilku zastavím, jo, jen si skočím ještě na oběd. Jo, dobře. A nechtěla by si skočit na oběd až potom? No a proč? No víš, že bychom mohli jít spolu, protože já bych pak se šla s tebou podívat na ty šaty. Já bych také si jedné koupila. No tak to tak můžeme udělat. Já si to jdu dát do auta a hned se zastavím nazpět, ano? Koupím si u tebe ještě možná nějakou korunku. Jo, to bys mohla, Barbie. No, i kdyby ne, tak půjdeme spolu koupit šaty, ano? Dobře, tak jo, super. No, Barbie? Už jdeš? Ano, už jsem tady. A co by si představovala za korunku? No já právě nevím. Tyjo, co to je? No máme tady unikát. Podívej, je celý ze zlata ten náhrdelník, že jo? Neříkej. Ano, podívej, máme tady i kabelky, brýle. No určitě si tady něco vybereš. No, máte toho opravdu hodně. Nevím, co dřív teda. No a co ty bys mi, Magdi, doporučila? No já nevím, záleží zase podle těch šatů. No jo, ale já furt nevím, jaké šaty si vyberu. No, to nevadí, Barbie. Tak třeba ta stříbrná je opravdu neutrální. A nechtěla bys si prostě něco vyzkoušet a uvidíš.
Jo, Magdě, mám stejný problém jako s botama, líbí se mi tady všechno, takže si asi koupím vše. A kromě toho zlatého, protože to asi bude hodně drahý, viď? Je to hodně drahý a řekla bych, že se to spíš hodí do muzea než do obchodu teda. No nevím, proč to šéfová sem dává. Já fakt nevím, no. Tak mi pomož vybrat něco, Magda, ty to děláš na schvál, viď, že mi ani nepomůžeš. Barbie, teď víš, že já jsem ráda, když si vybereš sama. Ano, musí se to opravdu líbit mně. To je právě, viď, problém. Je to trvá takhle dlouho, viď, to vybírání. Ale nevadí, teď je nakupování je zábava přece. Ano, Magdě, máš pravdu. No, tak počkáme na šéfovou, ona za chvilku přijde a určitě ti něco pomůže vybrat. Ona je fakt odborník. Ahoj, Magdě, ty jsi dneska přivedla na pomoc Barbie. Ne, Barbie přišla nakupovat a koupila si boty černé krásné. Jo, ukažte. No já je mám v autě. Aha. Hele, ty šéfová, nemohla by si poradit Barbie, jakou korunku by si mohla koupit? No tak si vyzkoušej tuhle Barbie, podívej, ta ti bude slušet opravdu nejvíc. Oh, Barbie, koukej, no ta je nádherná. Ta se mi fakt líbí, tyjo. A netrvalo to ani minutu, co, než to ta šéfová našla. Ano. Jo, to víte. Studovala jsem designovou školu. Ty jsi expert, jsi normálně profík. Paráda, tu si koupím. A koupím si i nějaký boxík na ní. Nemáte nějaký pěkný? Ano, máme jich hodně. Určitě si vybereš, Barbie. Aha, ten je krásný. Tak, Barbie, bude to 20 korun. Dobře, děkuju. No vidíš, ta je krásná. No ta je, tyjo, i ten boxík, no to je prostě nádhera. No ti, že je pěkně lehoučká, tyjo. No a boxík pěkně veliký, viď? Viď, je to sranda, ale je krásná. Udělala si moc dobře, Barbie. Pojď, dáme jí do auta. No a teď musíme jít koupit ty šaty. Já bych šla zase za šéfovou, co myslíš? Teď je v butiku už, ne? No, ano, už zavřela zlatnictví a bude v butiku teď. No jo, tak super, to je paráda. Navštívíme jí a ona nám určitě zase poradí. No já si myslím, že si poradíš sama, Barbie, protože ty máš taky sama svůj styl. Ahoj, holky, jdete si koupit šaty? No jasně, šéfová. No teda, no Magdo, tak co říkáš? Ty jo, máš nové zboží, máš spoustu nových šatů. Ty jo, tak to bude zase voříšek, měla jsem jedny vyhledle, ale teď se mi jich líbí zase víc. No a co tobě, Barbie, líbí se ti nějaké? No, mně se jich líbí opravdu hodně a asi bych si zase koupila nejraději všechny. No, to asi taky nepůjde. No to víš. Tak co šéfová, který by si doporučila? No, Barbie, já bych doporučila všechny, protože všechny jsou krásné. Takže jakýkoliv si vybereš, tak uděláš dobře. Hlavně Barbie udělala nejvíce dobře, že si vybrala černé boty, protože si teď opravdu může vybrat jakékoliv šaty. No tak holky, teď první máte vybírat šaty a pak teprve boty, ne? To víš, Barbie dneska udělala opak. Takže vybrala si dobře, protože si vybrala ty černé. No vidíš, já jsem ti to říkala. Wow, těch náušnic, to je krásný, to je úplně nádhera, fakt. No Barbie, ale teď vybíráš šaty, ne? Já vím, tak koukala jsem se všude a myslím si, že si vyberu, co? Já nevím, ještě si nejsem opravdu jistá, ale tyhle růžové jsou fakt super, vej, co říkáš na ně, Barbie? Myslíš, že by mi slušely? A mně se líbí tyhle ty stříbrné a mají měnící. Ale jo, růžový taky nejsou špatný. No, řeknu ti, že bych si jich mohla vybrat i víc, ale dneska si chci koupit opravdu jen jedny. Jo, holky, fakt jsou oboje krásný a můžete se podívat i na jiné, ale myslím si, že když si je vyzkoušíte, tak uvidíte, jestli vám padnou a sednou. No, máš pravdu, šéfová. No, tak co, Magdě, který jsi vybrala? No, asi tyhle růžový. Já si je vyzkouším a uvidím, jak mi budou. Jo, ty se mi fakt líbí. A ty, Barbie, ty jsi z jaké vybrala vůbec? Ukaž, já se podívám, no. No, asi ty stříbrné. Jo, no. A já si je asi hned rovnou koupím. No tak, Magdi, teď si je musíš vyzkoušet, jestli ti vůbec budou a padnou ti. No, ale to by si fakt měla vyzkoušet.
No, šéfová má vždycky pravdu, já si je vyzkouším. A já si taky vyzkouším. Ano, Barbie, ty si taky vyzkoušíš tyhle stříbrný? No, ty vypadají fakt skvěle. Barbie, kde seš? Pojď se podívat. Ty jsou dokonalý, ano, jsou krásný. Počkej, já si taky půjdu vyzkoušet, jo? Jsou fakt krásný. Tak do nich jdu, ty si koupím. A co ty, Barbie, už si jdeš zkoušet? Ano, zkouším, podívej. Pojď se taky podívat, jsou moc krásný. Ano, ty jsou krásný. Ty jsou fakt pěkný, ty se mi povedly. Jo, ty si koupíme. Jo, to budou suprový party v těch šatech, viď? A ty boty černý, viď? Co myslíš, Magdi? Černý boty, to je jasný, ale ta koruna, ty prostě seš úplně dokonalá, Barbie. Úplně si to sladila dokonale. Co, holky, jsou vám ty šaty, sluší vám? Tak řekněte něco. Jo, jsme tak nadšený, jsou úplně úžasný. Já jsem to věděla. Věděla jsem hned na první pohled, že si je koupím a že si je ani nemusím zkoušet. No teda, ale vždycky se šaty musí zkoušet. Ale jsou úplně skvělý. Prostě jsou šité na míru. Já ti řeknu, šéfova, kde ty to zboží nakupuješ? No, to si nechám pro sebe. A hlavně, že jste spokojený, Barbie. Ano, moc děkuju, jsem se opravdu do těch šatů tak zamilovala. A nejen do šatů. Ty boty, korunka, to prostě bude úplně úžasný komplet. Tak holky, šaty jsou po stovce a tašku vám dávám zdarma jako dárek nákupu, protože jste mé věrné zákaznice a já vás tady ráda zase uvidím příště. Ať jste spokojený, ať se vám šaty krásně nosí. Šéfová, jseš nejlepší, my ti moc děkujeme a určitě se zase zastavíme brzy. Holky, budu moc ráda, když dorazíte. Víte, že vám vždycky ráda moc poradím. A pokecám, a hlavně ty, Magdi, doraž zítra do práce, ne že půjdete někam na nějakou party. Tak ahoj.